Král času. Pohádka první. Žili jednou v malé dědině dva vlastní bratři. Starší z nich byl velký boháč, ale přitom zlý a bezbožný. Mladšímu nebylo nastatečnost páru v celé dědině, ale byl přitom tak chudý, že neměl mnohdy kráte ani on, ani rodina co do úzdáti. Jeden krátek, když nemohl již hladem vydržeti, šel k svému bohatému bratru prosití o kousek chleba, ale s špatnou se potázal. — Ty jsi takový, jaký jsi! — obořil se naň bratr. — Ještě abych podporoval takového ničemu! A ukázal na dveře a vystrčil ho ven. Když ho tak nemilosrdně odbil, nebožák šel a nevěděl, kam se obrátit. Lačný byl, sotvaže nohy vlekl. Nemá je ani dostatečného oděvu, zimou se třásl. Poje se domů jíti, šel do hory. Našel tam pod hruškou napadané plánky a jakoli byly tak kyselé, že mu od nich zuby trnuli, byl rád, že je našel. Než pokrm ten nezahřál mu žaludek, zima jim třásla a ostrý vítr důl pohoře. Ach, co já nešťastník budu teď dělat, naříkal si. Doma není ani chleba, ani oheň a bratr mě vyhnal. I tu ho napadlo, že slíchal na skleněném vrchu, že na věky oheň hoří. Dojdu tam, pomyslel si ubožák, snad mě nechají trošku vohřát, když už nic jiného. Šel tedy Zdaleka viděl už na skleněném vrchu velikou vatru hořet a okolo vatry dvanáct mužů. Když ty muže spatřil, zarazil se, nevědá, co si o nich má myslit. A co bych se bál, pomyslel potom. I tam se mnou bude, pámbu. Stoupal přímo k ohni, přídak k ohni, zastavil se, poklonil a pozdravil. Dobří lidé! Smilujte se nade mnou, jsem chudý člověk, který nic nemá. Je mi zima a nemám se kde zahřát. Všichni se po něm ohlídli a jeden z nich pravil vážným hlasem. Synku, sedni si mezi nás a od některého z nás se ohřej. Sedl si mezi ně, ohříval se o ně, ale jak všichni mlčeli, bal se i on promluvit. Pozoroval ale, že si postupně místa přeměňují. Tak obešli oheň dokola a když zase každý na tom místě se odstnul, kde byli seděli, když nebožák ohni přišel, tu se zdvihl z prostřed vatry stařec s šedivou bradou a hlavou plešatou a tak to k chudému promluvil. Člověče, tady bys jen život ztrácel, běž domů. Snaž se a pracuj. Naber si trošku tady toho uhlí, teď ho stejně spálíme. Po těch slovech stařec zmizel. Těch dvanácté povstalo, nasypali chudákovi do měchu uhlí, vstali a poručili mu, aby pospíchal domů. Poděkoval se jim pěkně, ale vrtalo mu to v hlavě, jestli to uhlí měch nepropálí a kterak on je domů donese než necítil pálení a tak lehkým se mu to břemeno zdálo býti. Jako by jen papír nesl. Těšil, že budou mít alespoň v chýši teplo, když nic jiného. Sotva domu přišel, vysypal měch na krb. Ale div divoucí, z každého uhlíčku, z každé jiskřičky se stal zlatý peníz. I nevěděl chudý, co má radosti dělat, ani svým očím nevěřil, že ta hromada peněz jemu patří. I děkoval v duchu o něm dobrým lidem, kteří ho zbavili té bídy. Už tedy měl peněz dost, až mnoho, že ani nevěděl, co s nimi. I chtěl si je přece přeměřit, aby věděl, mnoho-li jich má. Poslal ženu, aby mu došla k bratrovi váhu vypůjčit. I rozesmal se bratrčka. co to bude Trhan vážit, že napravila, že jim byl soused trochu žita dlužen, které jim oplatil, že si je chtějí převážit. Bratr tomu nevěřil a aby se přesvědčil, co budou vážit, namazal váhu nadně smůlou. Pak ji teprv bratrovi půjčil mladší bratr vážil peníze a bylo jich mnoho. Když byl hotov, šel sám k bratrovi váhu odnésti. Nevšimna si ani, že na smůle jeden penízek se přilepil. Jak to starší bratr viděl, tu hned myslel, že je bratr zbojník. Hned s velkým křikem do něho se pustil Nadával mu a hrozil, jestli mu nepoví, odkud má tolik zlatých peněz, že ho obžaluje zloupežnictví. Co si ten nebožák měl počíti? Nechtěl se přece s bratrem pohádat, tedy všecko raději mu povyprávěl. Jak a co se mu na skleněném vrchu stalo? Starší bratr měl bohatství dost, on ale přece mladšímu toho štěstí záviděl když si mladší krásného statku nakoupil. Živnost si zřídil, již s rodinou statečně a svorně spravoval. Takže si ho všichni lidé vážili, tu starší mu závist ani spáti nedala. I umínil si jít také na skleněný vrch. Co se povedlo bratrovi, může se povést i mě, mínil. A šel. Přišel také na skleněný vrch, kde tu vatra hoří a hned se začal k těm dvanácti, co dokola seděli, přimlouvat. Dobří lidé, dovolte mi chudému, pěkně vás prosím, abych se s vámi ohřál u toho ohně. Zimou se třesu a nemůžu dál. Tu mu odpoví jeden z dvanácti. Synku, ty jsi se ve šťastnou hodinu narodil, máš bohatství dost. Ale jsi lakomý zlý člověk, jdi odsud. Takhle před námi nesmíš lhát, za to, že jsi lhal, trest tě nemine. Ohromen leknutím zůstal boháč mezi dvanácti stát. Bál se jen jediného slova promluvit. Těch dvanácté začalo zase místa přeměňovat. Jeden vstal, sedl na místo druhého, ten na místo třetího a tak to šlo, až se vypořádali všichni a každý zase na svém seděl. Tu se zdvihne opět uprostřed ohně onen stařec s šedivou bradou a k boháči se je pravýmu. Zle se děje lidem zlým. Tvoj bratr je člověk dobrý a proto jsem mu požehnal. Ty jsi člověk zlý, proto trestu mému neujdeš. Po těch slovech se těch dvanáct zdvihlo, jeden boháče chytil, udeřil ho a podal druhému. Ten udělal to tež. Pak podal třetímu. A tak to v kole šlo, až ten poslední podal ho starci a ten s ním v ohni zmizel. Druhý den hledali v dědině boháče, ale nikdo ho více nespatřil. Mladší bratr tušil, co se mu mohlo stát, ale mlčel O tom jako němi. Král času, pohádka druhá Byli jednou muž a žena a ti se velmi milovali. On by ji nebyl dal za všecek svět a ona mu vše povůli dělala. Tak žili jako dvě zrnka v klásku. Jednou byl on na poli a ona hospodařila doma. Nemohl se ani večera dočkat, by se k ní vrátil. Ale cože, když přišel domů, ženy nebylo. Volá, hledá, pláče, vše nadarmo. Ženu nenašel. Nebožák byl celkem strápen. Nic ho netěšilo, jen vždy na ní myslel, kam se mu poděla. Po několika dnech nemoha žalem obstáti, vybral se na cestu do světa hledat svou ztracenou ženu. Nevěda, kam se obrátiti, šel jen tak na zvahřbůh, kam ho nohy nesly. Smutný chodil tak mnoho dní, až se dostal na břeh velikého jezera, při němž stála chýše. Tady si trochu odpočinu a může se stát, že se i něčeho doslechnu. Myslil sám u sebe a vešel dovnitř. Ale žena, která v chýši byla, ven ho vyháněla. Co tu hledáš? co tu chceš, člověče? křičela naň. Jestli tě můj muž uvidí, zabije tě. A kdo je tvůj muž? Ptal se pocestní. Ty nevíš, že můj muž je králem vody, který všechno, co je mokré, pod svojí mocí má? Utíkej pro boha, nebo máš na mále. Přijde a zabije tě. Jen se nade mnou smilujte, prosilý muž. Někde mě schovejte, kde mám teďka na noc chodit? Jsem úplně zmožený. I nechala se královna vody uprosit a skryla ho za pec. Po chvíli přišel král vody a ještě ani u dveří nebyl už křičel. Ženo, cítím tady člověčinu, koho tady máš? Chudák žena nemohla nic dělat a musela nešťastníka ukázat. Tento se chudák třásl jako osika a bazlivě začal se vymlouvat, že nic zlého neudělal, že si chtěl jenom zeptat po své ženě, jestli ji neviděl. No, když jsi takový statečný a ženu svoji tak miluješ, tak ti odpustím řekl král vody. Ale pomoct ti nemůžu, protože o tvojí ženě nevím nic. Včera jsem ale viděl pár kačen po vodě plavat. A mezi nimi asi nebude. Víš ty co, dojdi za mým bratrem. To je král ohně a ten možná by ti víc pověděl. Nebožák byl rád, že si po takovém velkém strachu může odpočinout Poděkoval králi vody a hned na druhý den se vydal na cestu ke králi ohně. Ale ani ten mu nedokázal říci, a jen ho zase dále poslal k dalšímu bratrovi, který byl králem větru. A ani ten, ač do každého kouta zafoukal, s jistotou mu oženě nedokázal nic říci. Ale přece ho natolik potěšil, že mu řekl, že takovou podobnou ženu možná viděl pod skleněným vrchem. Jak to milý muž uslyšel, že by jeho žena mohla být pod skleněným vrchem, hned se pustil na cestu zpět, neboť jeho chýše byla právě nedaleko skleněného vrchu. Když tam došel, nepodíval se ani domů ale dal se rovnou nahoru potokem, který pod skleněným vrchem tekl. V potoce koupalo se mnoho kačen a ty na něho volali. Dobrý člověče, dobrý člověče, nechoď tam nebo zemřeš. On se ale nedal zastrašit a šel. Cestou viděl mnoho chýší, které, když řadou přešel, do největší z nich vstoupil. Tam ho však náhle obstoupil obrovský dav čarodějů a čarodějnic a všichni na něj křičeli, co tam chce. Přišel jsem si moji ženu hledat. Prý by tady měla být, odpověděl muž. Je tu, je tu, křičeli čarodějnice obskakujíce po cestného. Ale nedostaneš jí, Ledaže by si ji mezi dvěstě ženami poznal. Jak by se mi nepoznal, když je tady? Vykřiknul, ženu svou chytil a objal. I žena ho objímala a líbala a těšili se, že zase byli spolu. Po chvíli mu pošeptala žena do ucha. Milý můj, teď si mě poznal, ale nevím, jestli mě zítra poznáš neboť nás tu bude mnoho, stejně oblečených. Ale víš co? Dojdi v noci na skleněný vrch. Tam je král času a má sebou dvanáct sluhů. Zeptej se ho, jak by si mě poznal. Jestli jsi dobrý, pomůžou ti. Ale jestli jsi zlý, rozsekaj tě na kousky a nic z tebe nezůstane. Dobře, povídá muž, Dojdu se zeptat, ale... Ty mi pověz, ženo moje, proč jsi mi utekla? Já už tě tak dávno po světě hledám. Já jsem neutekla, ale jeden lovec k potučku mě vábil. Posříkal mě vodou. Pak zamával křídly a v tu chvíli jsme se oba proměnili v kachny. Pak už jsem s ním musela sem, i když jsem nechtěla, aby mě zase v ženu proměnili. Ale já chci odejít s tebou, Jestli jsi dobrý, určitě mě poznáš. S tím se rozloučili. Ona šla mezi ostatní a on se ubíral na skleněný vrch. Na skleněném vrchu hořela veliká vatra a okolo ní dvanácté mužů sedělo. Byly to sluhové krále času. K těm si muž zamířil. Jak k ním přišel, pěkně krásně je pozdravil. Co žádáš? Ptali se. Rád bych věděl, jak bych mohl moji ženu mezi dvě stejně oblečenými poznat. Jáj, dobrý člověče, my ti nemůžeme poradit, ale jestli chvíli počkáš, náš král to bude vědět. Za chvíli vystoupí z plamené starý člověk s hlavou plešatou a bradou šedivou a když mu po pocestný svoji žádost vypověděl, tak to k němu pravil. Vnuku můj, všechny budou stejně oblečené, jen tvoje žena bude mít na střevíci na pravé noze černou nitku. Jak to dopověděl, zmizel. Potěšený muž poděkoval sluhům a pospíchal z vrchu, na druhý den, když mezi dvěstě ženskými svoji ženu vybíral, nebyl by jistě ji poznal, kdyby nebyl viděl tu černou nit na střevíci. Čarodějnice už mu ji vzít nemohly. Vzal si ji a pospíchaje s ní do své chýše, byl rád, že ji zpátky získal.